Upozorňuji, že to je volná zábava, je to oslava, narození, nebudeme z toho dělat opravdu vědu. Takže nic nebudeme špónovat, je to klid. Tak, rok 1997. LP, CD, čert na to zajel! Se nám vyložili tyhle písnice, povedl videoklip, kde jsme poprvé využili trikových kamer. No, jestli to někdo znáte, tak se můžete podívat na internetový takovej server, kde to všechno je. Bylo to krásný, ale z této desky vám zahrajeme písničku. Všechno bude jak to dřív! Doufám, že ne. 1, 2, 3, 4!